Ahoj, vítejte u dnešní epizody. Máme tady další díl, který vznikl na základě požadavků člena Discord skupiny. A dnes se podíváme na společnost DuPont. Jedna akcie podniků se v současné době prodává za cenu 75 dolarů na New Yorkské borze, s tím, že tržní kapitalizace dosahuje 39 miliard a společnost vyplácí dividendu ve výši 1,20 dolar na akci, což při této ceně dělá dividendový výnos 1,6%. Podnik patří do sektoru základních materiálů, odvětví jsou specializované chemikálie a zaměstnává 34 tisíc zaměstnanců. Svoje sídlo má potom ve Wilmingtonu ve Spojených státech a webová stránka je www.dupont.com. Kdo byste hledal podnik na mapě indexu S&P 500 na webu Finviz, tak je tady vpravo dole v těch základních materiálech. A tady máme ty chemické podniky a tady je pod ticker symbolem DD DuPont vedle podniků jako je třeba ten Dow. Společnost vznikla už v roce 1802, tedy před nějakými 219 lety. Tehdy to byla... Nějaká továrna na výrobu střelného prachu a založil ji francouzsko-americký chemik s tímto názvem, s příjmením Denemur. Nevím, jak se to přesně čte, proto to je potom i tady v tom názvu. Dupont Denemur Incorporated. Takže společnost už má za sebou opravdu dlouhou historii. Za zmínku tady určitě stojí si říci, že DuPont stojí za vynálezem spousty materiálů, polymerů, jako třeba neopren, nylon, teflon, kevlar a spousty dalších, nebo třeba také vymysleli plyn freon, který se používal v ledničkách. V roce 2014 to byla podle tržní kapitalizace čtvrtá největší chemička na světě a osmá největší podle celkových tržeb. Pro nás je tady důležitý rok 2017, kdy došlo k mergeru a společnost DuPont se spojila se společností Dow Chemical. Ten merger měl být celý vypořádaný v akcích, celková hodnota odpovídala asi 130 miliardám. Ta společnost potom byla známá jako Dow DuPont. Antimonopolní úřady k tomu měly ale podmínku, k tomu mergeru, takže později došlo ke spinoffu. Z toho Dow DuPont a oddělili se tři společnosti. Tím prvním je Corteva, která se zaměřuje na zemědělské chemikálie, pak je tu Dow Incorporated, který se zaměřuje na materiálovou vědu Materials Science a potom je tu třetí DuPont. To vlastně budeme řešit dneska. Ten se zaměřuje na specializované produkty do průmyslu. Komentátoři tady k tomu celému mergeru a následnému spin měli výhrady, jestli to vůbec dává ekonomický smysl, protože z těch tří společností jediná z nich má nějaké prospekty pro dlouhodobý růst a to je právě ten Dupont. A ty ostatní potom mají spíše nízké marže, takový ty biznisu to je. Tady v tom svém ročním reportu nám říkají, že Dupont je globálním lídrem v inovacích ohledně materiálů a materiálových technologií. Které se používají v nejrůznějších odvětvích, jako třeba elektronika, doprava, stavby, zdravotnictví nebo bezpečnost práce. Její ceřinné společnosti se potom nachází asi v 60 zemích světa, ve 40 zemích mají potom nějaké svoje výrobní provozy, manufacturing operations. Společnost oficiálně reportuje pět segmentů svého podnikání. Tím prvním je elektronika and imaging, tedy nějaké zobrazování. Potom je tady nutrition, výživa, transportation, doprava a průmysl. Čtvrtým segmentem je safety and construction, bezpečnost a stavba. A potom tu máme pátý segment non-core, tedy nějaký vedlejší segment, který není nějakým způsobem tady pojmenován. Potom z Pin-offů je možné, že třeba ještě budou odprodávat část svého majetku a s těmi segmenty nějakým způsobem šachovat, je třeba možné, že jich v budoucnu bude o něco méně. Ten první segment Electronics and Imaging, tam jde o materiály, které se používají třeba v zobrazovacích zařízeních u nějakých mobilních telefonů, televizí, monitorů, osobních počítačů a další elektroniky. Potom tu jsou různé materiály pro výrobu polovodičů, z integrovaných obvodů a třeba litografie. Tady v těch grafech dole vidíme tržby za rok 2020 v rámci tohohle toho segmentu. Nejvíce to šlo tedy z těch polovodičů, semiconductor technologií, z čipy. A samozřejmě i podle geografického regionu potom vidíme, že tam jasně dominuje Asie, protože to je prostě Tajwan a ty země okolo, které se tím Především zabývají. A tam, jak se mluvilo o tom růstovém prospektu Dupontu, tak si myslím, že je to právě tento segment, který se zaměřuje na tu elektrotechniku, na ty chipy, ale i na ty zobrazovací zařízení, jako jsou třeba OLED displeje. Tím druhým segmentem je potom Nutrition Biosciences, který se zaměřuje třeba na potravinářský průmysl, nápoje, e, nějaké doplňky stravy, farmaceutický průmysl. Nebo třeba domácí a osobní péči, případně také výživu pro zvířata. Jsou to věci jako sojový protein, sladidla, dochucovadla a takovéhle věci, probiotika, vlákyna, kultury, enzymy, kvasinky a další podobné věci. Tím třetím segmentem je doprava, průmysl. Tady najdete nejrůznější, já nevím, umělé pryskyřice, adheziva, silikony a takovéhle věci. Oni tady mají vypsáno spoustu svých registrovaných značek, které mají. Já z toho bohužel nic neznám. Čtvrtý segment je potom bezpečnost a stavba, takže najdete tu nejrůznější věci, co se mohou používat ve stavebnictví, včetně také té bezpečnosti práce zaměstnanců, ale máme tady i něco, co se týká vody čištění a také separace, možná nějaké filtry nebo něco takového. Jo, zase tu najdete třeba nejrůznější registrované značky, jako z toho, co znám, tak možná Kevlar nebo Styrofoam. Ten poslední segment non-core, tam jsou asi nějaké nezařazené věci, tady říkají, že jsou klíčovým dodavatelem materiálů, které se potom využívají na výrobu fotovoltanických článků a panelů. K těm segmentům by to bylo všechno, tady nám potom říkají něco o svých zákaznících a o konkurenci. Společnost v roce 2020 neměla žádného zákazníka velkého, na kterém by byla závislá, takže jsou asi nějakým způsobem diversifikovaní v tomhle směru. Pokud chtějí uspět v rámci konkurenčního boje, tak je potřeba se zaměřit pořádně hlavně na ty technologie, aby měli dostatečné množství produktů, služeb aby ty produkty byly výkonné, spolehlivé, kvalitní, aby tam byla nějaká značka, aby se to dalo dobře rozpoznat v rámci té konkurence a aby také tomu zákazníkovi poskytli kvalitní zákaznickou podporu a servis. V každém tom svém segmentu potom mají několik konkurentů, bohužel drtivou většinu z nich vůbec neznám, takže tady výjmenuji jenom některé ty velké, které mi něco říkají. Takže jsou to 3M, BASF, Henkel, Mitsubishi, Honeywell a Samsung SDI. DuPont nám tu říká, že mají také velké duševní vlastnictví, asi 24 000 patentů. Zhruba 80% z nich potom vyprší za dobu 5 let a déle. Kromě toho tu najdeme také obrovské množství obchodních značek, takzvaných trademarks. Teď tu máme rizika podnikání. Jako první nám to říkají, že má dojít k nějakému mergeru toho jejich segmentu Nutrition and Biosciences s firmou International Fragrance EFF pod zkratkou tady. A výsledek toho by potom mohl být takový, že by Dupontu vznikla nějaká daň, nějaký daňový závazek, který by se potom musel zaplatit. Hned jako riziko číslo dvě je tady uveden další daňový závazek, který je zase v rámci toho vztahu Dow a Corteva, takže to je zase něco, co by ten DuPont asi měl potom na těch daních zaplatit. To jsou prostě ty problémy, které potom vznikají nejrůznějšími mergery, akvizicemi a podobnými věcmi. Ty ostatní rizika to už jsou obecné věci, které najdeme i jinde. Hlavně tady to bude nějaká zase cykličnost, takže závislost na celkových ekonomických podmínkách. Protože když podniky nevyrábí, tak ani nepotřebují materiály od společnosti DuPont. No a pak tu máme takové ty klasiky jako konkurence, regulace, zákony, problémy, které vznikají s tím, když podnikáte v zahraničí, změny kurzu zahraničních měn, změny úrokových sazeb a tak dále a tak dále. Přejdeme teď na web Seeking Alpha na profil společnosti DuPont a podíváme se, jak to vypadá s finančními čísly. Na prvním řádku tady máme tržby, vidíme, že v minulých letech byly podstatně vyšší, ale to bylo z toho důvodu, že ta firma byla spojená s tou druhou chemičkou Dow, tedy Dow DuPont. No a potom se to rozdělilo na ty tři podniky někde po roce 2018 a tady už potom vidíme ty nová čísla, která by nás měly zajímat především a ty se teďka pohybují s těmi tržbami někde kolem 21 miliard dolarů je to vidět i tady na Morning Staru, vidíte, že v těch minulých letech se to pohybovalo někde kolem 60 miliard dolarů a tady potom vidíme ten zlom v tom roku 2018 a od té doby už je to samostatně ten DuPont s těmito tržbami. V tom svém ročním reportu nemají pořádnou tabulku, kde by měly vypsány tržby ze všech segmentů dohromady, mají to rozházené do pěti tabulek, tak jsem to aspoň takhle nasázel do jednoho grafu, abyste viděli, a tady mají těch pět segmentů, největší je tady ten Nutrition and Biosciences a to číslo, to jsou vždycky miliony dolarů tržby, takže tady 6 miliard, tady 4,1, tady 4,9 a tak dále. Na řádku operating income tady máme pokles, to není dobré, rok 2021,7 miliardy, s tím jak se ta společnost dostává z covidu, tak už to vypadá, že to letos bude více, ale stále je to málo. Čistý zisk za rok 2020 je dokonce záporný, minus 3 miliardy, typuju, že se do toho zase míchají nejrůznější akvizice, mergery a přesování nějakého toho majetku, který tam prostě stále ještě je po, té, po tom rozpojení s tím Dow Chemicals, doví jak s tím budou ještě dlouho šachovat, takže proto je tady podle mě ta záporná hodnota a určitě tam bude rozdíl, když se podíváte na čistý zisk podle GAAP a non-GAAP. Teď tu máme rozvahu, balance sheet, celkový majetek společnosti Total Assets ve výši 45,8 miliardy dolarů, celkové závazky 18,3 miliardy, z toho dlouhodobý dluh je potom 10,6 miliardy. Poměr celkových závazků Total Liabilities minus hotovostní pozice děleno vlastní kapitál Total Equity mi potom výjde na 0,5, já tu hledám číslo 1 a méně, takže z tohoto hlediska to obstojí. Poměr dlouhodobého dluhu minus hotovostní pozice děleno EBITDA, zisk před úroky s daněním odpisy a amortizací, mi tady vychází na 1,2, já tu hledám číslo 3 a méně, takže z tohoto hlediska je to také OK. Tady na řádku celkový počet akcí, z toho nevyčteme nic, protože tam pořád probíhají nějaké uh, a akvizice a odprodeje majetku, takže... Žádný zpětný odkup, ale ani také žádné ředění akcí, tady poslední údaj nám teďka ukazuje hodnotu někde 524 milionů akcí. Do třetice tu máme výkaz cashflow, tady na řádku cash from operations vidíme ty hodnoty, jak to lítá, 4,7, 1,4, 4,1 teďka za rok 2021, to možná bude někde kolem 3,5 miliardy. Je to moc rozházené podle toho, jak samozřejmě zase tam šachují s tím majetkem, takže těžko říci, jak to bude do budoucna. A to samé je potom vidět i tady na tom šátku kapitálové výdaje. V těch minulých letech byly poměrně velké, ale teďka, jak toho majetku mají čím dál méně, tak jim samozřejmě i klesají ty výdaje s tím spojené. Teď tu máme záložku dividendy. Vyplácená dividenda je dolar 20 centů na akci. A s tím, že výplatní poměr z toho aktuálního volného cashflow vychází někde asi na 32%. Tady máme dividendovou historii, která je zatím krátká, protože se oficiálně odpojili od toho Dow DuPont někde v roce 2018. Už je to trošku zase jiná společnost. Takže ta dividendová historie je krátká a aktuálně se ta dividenda pohybuje kolem 30 centů kvartálně. A nevypadá to asi, že by tam byla nějaká známka toho, že by to v brzké době vyrostlo, ale těžko říci. si. Každopádně není to nějaká stabilní dividendově růstová akcie. Máme tu odhady analytiků pro zisk na akci a tržby pro další tři roky a oni to odhadují takto. Letos čekají, že ty tržby by měly být o 19% nižší, ale v dalších letech by mohly růst mezi 4 až 5%. Zisk na akci by měl být letos vyšší o 26%, v roce 2002 o 14% a další rok o 12%. Potom tu ještě máme tabulku profitability, ziskovost, hrubá marže, ta se pohybuje někde kolem 30-34%, provozní marže kolem 10%. Tady ta hodnota té čisté marže, net income margin, sice ukazuje 27%, ale tam ty hodnoty toho čistého zisku, viděli jste, že to tam hodně lítá takže tady tohle 100 číslo je takové e, nic neříkající. Přejdeme teďka do tabulky a pokusíme se určit vnitřní hodnotu akcie na základě earnings per share, zisku na akci a také discounted cash flow. Tu hodnotu, kterou tady mám, jsem vzal součtem posledních čtyř kvartálů dohromady. Zase pozor, jestli koukáte na ty non gaap údaje nebo ty standardizované, pak tam bude podstatný rozdíl v tom. A mám tu tři možné scénáře vývoje růstu, nejlepší, průměrný, nejhorší. Zase hodnoty pro ty první tři roky jsem vzal tak nějak, aby to odpovídalo těm odhadům analytiků, které tady mají. A ten zbytek jsem doplnil podle sebe, tady 5%, tady 4%, tady 3%. A každý má potom tady jiný koncový termín multiple price to earnings. Vyšly mi tu tři různé hodnoty, když to zprůměruji tady podle své pravděpodobnosti, tak mi potom vychází výsledná vnitřní hodnota z akci 73 dolarů. Ještě bych tu měl výpočet podle discounted cash flow, takže celkový počet akcí, hodnota toho volného cash flow. Tady zase pro ty první tři roky, tady mám trošku e, vyšší hodnoty kolem 10%, tak jako to je tady někde zhruba podle těch odhadů analytiků, a pro ty další roky jsem tady nastavil 5% a perpetuji tu 2%. K tomu je tady i nějaký ten dluh, který mají, takže výsledná vnitřní hodnota 74 dolarů. Když od toho odečítáme ten dlouhodobý dluh, tak to vychází možná někde na 62 dolarů. Momentálně se na té burze jedna akcie prodává za 75 dolarů. Podle toho výpočtu tady to vychází celkem férově ohodnoceno, tady možná lehce nadhodnoceno podle discounted cash flow. Tím pádem, pokud byste koupili za ty současné ceny, očekával bych zhodnocení meziročně někde mezi 9 až 10 No, pojďme to teď nějakým způsobem schrnout. Máme tady DuPont, společnost ze sektoru základních materiálů, zaměřenou na specializovanou chemii nebo nějaké takové látky a materiály. Pokud doteď nechápete, co ta společnost dělá, tak nejste sami. Já jsem to z těch jejich materiálů také moc nepochopil ono je to docela složité a podle mě to tady vyžaduje nějakou expertízu v tom oboru zaměření na chemii, materiály a nebo na ten průmysl, kde se to všechno používá. Asi největší problém vidím tady v tom, jak se teďka nedávno odpojili od toho Dow DuPont, jak se to rozpadlo na ty tři menší společnosti. A tak stále mi přijde, že se to ještě neusadilo, pořád tam probíhají nějaké kšefty nebo nějaké přehazování majetku sem a tam, neustále s tím šachují. To se potom také propisuje do jejich finančních výkazů, ze kterých toho také potom moc nevyčteme, když to ještě není stabilní podnikání. Takže tohle to prostě považuji za problém, tyhle z ty nejrůznější akvizice, mergery, které tam ještě pořád jsou. A to je důvod, proč bych se tomu nejradši úplně vyhnul a čekal třeba klidně rok, dva, než se to usadí, abychom prostě o té společnosti mohli něco konkrétního říci. Tak to v této době je to prostě příliš chaotické a to jako investor nechcete, bylo by lepší se prostě podívat po něčem jiném. Sice třeba ty akcie se teďka můžou věvit jako férově ohodnocené s ročním zhodnocením kolem 9-10%, ale kvůli všem těm rizikům a chaotickým nesmyslům okolo toho všeho bych raději to vůbec nekupoval. A když už byste to kupovali, tak jedině z toho důvodu, že skutečně rozumíte tomu průmyslu, těm materiálům, víte, co ta společnost dělá, vidíte v tom budoucnost, to potom jo, ale i tak bych tam k tomu ještě zařadil nějaký margin of safety. Normální investor by ale na to vůbec neměl sahat. Dostali jsme se k závěru dnešního videa, z mé strany by to bylo asi takhle všechno, sami vidíte, jak to vypadá, je to dost nepřívětivé, takže necháme to být, možná třeba za rok, za dva se na to podíváme znovu abychom viděli, jestli se to někam pohlo a jestli se z toho už dá i něco konkrétního vyčíst, nebo jestli to bude neustále nějaký chaos. Děkuji vám za pozornost, poprosím vás také dát like, odběr kanálu, sdílet s přáteli a brzy se uvidíme u další epizody. Mějte se hezky a naschledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.